Mé jméno je Petr Snapírák a se mnou tu sedí Pavel Herdin Mikeš a nemůžeme se dočkat, až vám budeme moct přinášet BO5 souboj, bratrovražedný souboj mezi dvěma nejznámějšími a nejúspěšnějšími celky Ameriky. Doprčit, Běrk se tady dostává do špatný situace, je nadhozen a okamžitě ukončen Transpartanem. Komen Shockwave tomu nepomohl, i když byl asi hráče, Transpartan další ještě bere třetího hráče, double kill pro Viktora Tapla, Transpartan se toho nebojí, když těl desetinu HP a posledním žijícím je tady Dynus, který má taktéž, ale i přesto umírá, triple kill pro double lifta. Má úplně volnou ruku a tady flashuje za jen Spartan. Účko i od Pobeltra, ale nic moc neudělá, nicméně TSM se musí stáhnout. A tady je shutdown z jedné strany na druhou. Nějak Wild Art 2 killy, tak double hit 1 kill, to je triple kill pro Wild Art. A tady už je Účko, má šanci TSM to otočit, dost možná. Double a tady musíme zabít na Lata a ten se bere pentakill. Chtěli midlane, teď si klidu šopnou zpátky, dvě Trinity Force přímo pod sebou. Fatální chyba, to už jsou CLG, Wild Arkle, Jack, Zemina, Zain, Spartan čeká na soubeku, Stunner má tady další roka, tohle jsou jatka, dámy a pánové, jeden po druhém z týmu Solomid a Double Ape je ten, který našel skvělý hrou. Tým CLG, respektive Counter-Logic Gaming, ví, co tohle znamená. Tým Counter-Logic Gaming může zničit nepřátelský Nexus a jdou si proto za stavu 3-0 se stávají vítěze letní části amerického LCS před vyprodanou Madison Square Garden a poráží svého největšího rivala v bratrovažedném souboji, kde je doslova rozsekali 3-0.